Ahoj, já vás zdravím, tady Petr, vítám vás u dalšího rychlého vlogu. Tentokrát jsem na bobech a jedu nahoru a cestou dolů se asi budu bát natáčet, tak jsem si říkal, natočím teďkon. Za mnou někde v dáli ještě paní Pedro a ještě nějaký fanoušky jsem potkal, že to je hustý. A jednou jsem vám to chtěl natočit. Já asi, když bude ta druhá jízda nějaká lepší, tak možná zkusím něco natočit, a když tak to sem dám, kdyby ne, tak jsem byl moc velký tunťa a bál jsem se, abych to natáčel, takže mi držte palce, ať tady nezabiju. A ještě jsem chtěl možná i na nějaký lanový centrum, tak uvidíme, jestli na to půjdu, ale nejspíš ne, uvidíme. Tak mi držte palce a dále už se blíží konec a už pojedu dolů, já jsem na to nikdy nejel prostě. Tak čau. Už jedem, já se trochu bojím. Ale jedu. Chtěla mě, abych se nevysekal, já teď pojedu pomalinku. Drsně. Brzdím. Pedro, tady je prudká zatáčka, to je jak let's play. Pozor, prudká zatáčka, nevidím ti to. Pojď, pust to do zatáčky. Dobrý, já jedu radši, já to nebudu pokoušet štěstí, ještě upustím mobil, tak teď si to dá, dobrý, mějte se, zase někdy, ahoj.